Máš ozvěnu v místnosti? Nemůžeš kvůli tomu nahrávat? Neboj se, mám pro tebe řešení a ani kvůli tomu nebudeš muset prodat ledvinu. Akustické deky. Čau, já jsem Dan z Vocalbooth to go a dnes si povíme, co to jsou akustické deky, jak se dají použít, rozdíl mezi akustickými a klasickými dekami, no a nakonec si ukážeme, jestli vůbec fungují. No dost bylo zdržování, tak pojďme na to. Co to jsou akustické deky? Akustické deky jsou deky vyrobené speciálně pro akustické účely. Spousta lidí řeší svůj zvuk tak, že si koupí drahý mikrofon, hodiny ladí nastavení, ale na akustiku na tu často zapomínají. Už jsem to v předešlých videích zmiňoval, ale řeknu to znova. Perfektní mikrofon z místnosti s hroznou ozvěnou bude znít hůře než průměrný mikrofon v dobře akusticky řešené místnosti. A další důležitá věc? Zvuk je daleko důležitější než obraz. Ale naštěstí akustické deky nám pomůžou s obojím. Pro koho jsou určeny? Akustické deky jsou určeny pro hudebníky, zpěváky, dabéry, filmaře, streamery, youtubery, voiceover umělce a vlastně pro kohokoliv, kdo chce, aby jeho nahrávky, videa, streamy a podobně zněly dobře. Jak se dají použít? Každá deka má na vrchní straně přidělané průchodky, za které je můžete zavěsit. Pokud by vám průchodky na vrchní straně nestačily, můžete si v e-shopu zvolit z několika variant a průchodky vám přidáme. Deky můžete pověsit na nábytek, který se v místnosti už nachází, jako jsou skříně, police a podobně. Deky jdou samozřejmě zavěsit i na stojan, ale pozor, mají velkou váhu a ne každý stojan je schopen je udržet. A proto se před koupí vždy ujistěte, jakou váhu zvládne. Pokud chcete mít jistotu, doporučuji vám náš Flexty stojan, který je na deky přímo určen. Jeho hlavní výhodou je to, že má dva klouby, díky kterým si můžete i s jednou dekou vytvořit relativně dobře akusticky ošetřené prostředí, například pro voiceover. Deky si také můžete zavěsit buď to na vámi vyrobenou konstrukci, nebo se poohlédnout již po kompletní akustické kabině. Tato varianta vám poskytne nejlepší akustické vlastnosti, jelikož jste obklopen dekami ze všech stran a zvukové odrazy díky toho nemají šanci. Deky jsou skvělým pomocníkem pro filmaře anebo pro kohokoliv, kdo natáčí videa v měnících se lokacích. Jednak díky toho, že jsou přenosné a díky stojanům je můžete zavěsit vlastně kdekoliv, ale také proto, že je vyrábíme ve 3 barevných variantách. Buď to celé bílé, celé černé, anebo z jedné strany černé a z druhé bílé. A díky toho vám velmi pomohou s nasvícením lokace. Můžou buď světlo odrážet, anebo pohlcovat. A nebo mohou vytvořit příjemné jednolité pozadí, například pro podcasty, anebo pokud streamujete v pokoji a nechcete, aby byla za váma vidět rozeslaná postel. Rozdíl mezi akustickými a normálními dekami. Dost často se setkávám s otázkou, a nemůžu místo toho radši použít klasické deky, nebude to mít stejný efekt za menší peníze? Jedině, že by ta deka měla gramáž 1300 gramů na metr čtvereční jako ta naše. Což určitě mít nebude, jelikož klasické deky mají gramáž okolo 200 až 300 gramů na metr čtvereční. Takže by si z těch dek musel zavěsit za sebe 5 a ani tak by to nebylo ono. Naše deky jsou totiž vyplněny zdravotně nezávadnými recyklovanými vlákny ze směsi bavlny a polyesteru. A právě díky toho jsou schopné pohlcovat zvuk v širokém spektru frekvencí. Povrchový materiál potom tvoří kvalitní pevná látka z polyesteru. A když už jsme nakousli tu zdravotní nezávadnost, hodí se zmínit takzvané stěhovací deky. Tyto deky jsou určené pro obalení nábytku při stěhování, aby nedošlo k jeho poškození. Ovšem lidé je často využívají pro zlepšení akustiky ve své místnosti a tady nastává kámen úrazu. Tyto deky nedosahují ani zdaleka takových kvalit jako ty naše, jelikož jejich průměrná gramáž je okolo 450 gramů na metr čtvereční, ale hlavně nejsou určeny proto, abyste jimi byli dlouhodobě obklopeni. Tím pádem jejich zdravotní nezávadnost není zaručena. A ještě zmíním jednu výhodu našich akustických dek. Můžete je jednoduše vyprat. Nebude to tak nuceni po nějaké době dýchat prach, jak je tomu třeba u akustických pěn. A jak tedy deky fungují? Začneme zde, v prázdné místnosti s holými stěnami a naprosto příšernou akustikou. Pro ukázku vám přečtu krátký úryvek z knihy. Zátoka se ježila lodními stěžni se skasanými plachtami, bílými i barevnými. Větší lodě kotvily na vlnolemem a hrází chráněné rejdě. Ve vnitřním přístavu byla u dřevěných mol připoutána menší i úplně malá plavidla. Na plážích skoro každé volné místo zabírali čluny anebo jejich zbytky. Na konci mysu atakovaném spěněnými vlnami příboje se tyčil maják z bílých a červených cihel. Obnovená stavba z elfských časů. A nyní použiju jednu deku a náš stojan Flexty stand. Ukážu vám, že i s jednou dekou v takových nouzových podmínkách jde akustika výrazně zlepšit. A můžu si to dovolit, jelikož, jak jsem již zmiňoval, náš Flexty stojan má klouby, díky kterým se můžete částečně obklopit již s jednou dekou. Zátoka se ježila lodními stěžní se skasanými plachtami, bílými i barevnými.
Větší lodě kotvily na vlnolamem a hrází chráněné rejdě, ve vnitřním přístavu byla u dřevěných mol připoutána menší i úplně malá plavidla. Na plážích skoro každé volné místo zabírali čluny anebo jejich zbytky. Na konci mysu atakovaném spěněnými vlnami příboje se tyčil maják z bílých a červených cihel, obnovená stavba z elských časů. Tak jak jste mohli slyšet, rozdíl tam nějaký je, samozřejmě stále to není ideální, pořád jsem v prázdné místnosti a ta jedna deka, to je spíš takové nouzové řešení. Pokud jdete low budget a máte prostředky jenom na jednu deku, vidíte i, že s tím se dá něco vyčarovat. A nyní si to uděláme trošku lepší, použiju 3 deky, které okolo sebe naskládám a uvidíte, že ta akustika už bude naprosto perfektní. Tak, vytvořil jsem si tady svoji malou akustickou kabinu za pomocí 3 dek a nyní vám přečtu ukázku, jak to nyní bude znít. Zátoka se ježila lodními stěžni se zkasenými plachtami, bílými i barevnými. Větší lodě kotvily na vlnolamem a hrází chráněné rejdě. Ve vnitřním přístavu byla u dřevěných mol připoutána menší i úplně malá plavidla. Na plážích skoro každé volné místo zabírali čluny nebo jejich zbytky. Na konci mysu atakovaném spěněnými vlnami příboje se tyčil maják z bílých a červených cihel, obnovená stavba z elských časů. Tak jak jste mohli slyšet, rozdíl už tady je opravdu perfektní, ani byste nepoznali, že jsem v úplně prázdné místnosti a kromě těchto dek tady v této místnosti nic není. Takže vidíte, že dobrou akustiku můžete udělat naprosto kdekoliv. Jak jsou na tom cenově? Samozřejmě nesmíme opomenout bod, který vždycky zajímá nejvíce lidí, a tím je cena. Cenově jsou deky dle mého názoru velice dostupné. Deka z rozměry 200x200 cm s jednou stranou bílou a druhou černou VB70G stojí v době vydání tady tohoto videa pouze 1700 Kč. A my už jsme si dnes ukázali, že i s jednou dekou můžete akustiku místnosti poměrně razantně zlepšit. A jenom pro srovnání, abyste dosáhli stejných akustických vlastností, jako mají naše akustické deky s akustickými pěnami, museli byste použít akustické pěny z jehlany o velikosti 12 cm. A také vemte v potaz to, že byste s nimi museli pokryt většinu své místnosti. Schválně si spočítejte, kolik by vás to vyšlo ve vaší místnosti. Pokud vás naše deky zaujaly, podívejte se na naše stránky www.vb2go.eu. Odkaz najdete samozřejmě v popisu videa. A pokud máte nějaké doplňující otázky, napište mi je prosím do komentářů, rád vám na ně odpovím. Děkuji vám, že jste video dokoukali až sem a mějte se hezky. Ahoj!